Nazdar, jmenuji se Forrest. Forrest Gump. Nedáte si čokoládu? O, děkuji. Je to zvláštní, co se mladému muži vybavuje. Jsi úplně stejný jako všichni ostatní. Nejsi v ničem jiný. Váš chlapec je jiný. Jseš hloupej nebo co? Máma říká, že hlupák už hlupákem zůstane. Já jsem Jenny. Já jsem Forrest Gump. Byla mou nejlepší přítelkyní. Jedinou přítelkyní. Byli jsme pořád spolu. Byli jsme jako hrášek s mrkví. Forreste, utíkej! Hej, debile! Utíkej! Nebudete mi věřit, když vám to řeknu, ale já umím utíkat, jako když fouká vítr. Kdo to čertuje? Tohle je Forrest Gump, trenére. Takový místní idiot. Nemyslel jsem, že se s tím někam dostanu. Ale dostal jsem se až do celoamerického výběru. Nebo až k setkání s prezidentem Spojených států. Gratuluji, jaké to je být v národním týmu? Chce se mi čůrat. Myslím, že se mu chce čůrat. No, možná, že je to jenom ve mně, ale... Léta strávená na škole byla dost zmatená. Už jste byl někdy s holkou? Sedávám vedle nich při hodinách ekonomiky pořád. Myslete na svou budoucnost. Gumpe, co je jediným smyslem vaší služby v této armádě? Udělat všechno, co mi přikážete, seržante. Jste zatracený génius a já budu jednoho dne generálem. Rozkaz, seržante! Posílají mě do Vietnamu. Musíš mi něco slíbit, Anna. Když budeš v nebezpečí, nesnaž se dělat hrdinu, prostě utíkej, jasný? Jasný. Odkud vy dva jste? Salababy, pane. Jste dvojčata? Ne, pane, nejsme příbuzní. Překvapuje mě, že to, co dělám, dává lidem smysl. Zapomeň na mě, vypadni odsaď! Udělili vám čestnou medaili. A za co? Máma mi vždycky říká, že zázraky se dějí každý den. Někdo si to nemyslí. Janet! Ale je to tak. Můžeš jít se mnou domů, do mého domu v Greenbow. Postarám se o tebe. Proč jsi na mě tak hodný? Jsi má holka. Hollywood Classic Entertainment uvádí... Toma Hankse? Nejsem nějak chytrej, ale vím, co je to láska. Robin Wrightovou? Jestli si mě vezmeš, budu ti dobrým manželem, Janet. Já vím, Forreste. Ale ty si mě nevezmeš. Garyho Sneese? Nikdy jsem tě nepoděkoval, že jsi mi zachránil život. A Sally Fieldovou? Můj chlapec Forrest dostane stejnou šanci jako všichni ostatní. Film Roberta Zemeckise. Jaký bude můj osud, mami? Teď už si ho budeš muset vytvořit sám. Svět se vám bude zdát úplně jiný, když ho jednou spatříte očima Forresta Gumpa. Moje máma vždycky říkala, že láska je jako bomboniéra, o které nikdy nevíte, kdy ji dostanete. Forrest Gump.